Vítejte u dalšího dílu podcastu Česko Digital. Dnes s vámi v nahrávacím studiu pracovny jsem já, Eva Pavlíková, a mým hostem je Martin Messerschmidt, se kterým si budu povídat o digitální a informační agentuře, o tom, jak se k té práci dostal, a o technologiích a digitalizaci obecně. Martine, vítej. Ahoj Evo, díky za pozvání. Já moc děkuji, že jsi udělal čas. Na úvod rozhovoru my se s Martinem známe, potkali jsme se u výběrového řízení na ředitele digitální a informační agentury. Martin byl jedním z uchazečů a jsem moc ráda, že si vyhrál to výběrové řízení. My jsme se ho společně s Dianou Rádlo do Heror účastnili jako zástupkyně odborné veřejnosti. To znamená, budeme se spolu tykat. Na úvod se tě zeptám a upřesníme, co je to vlastně ta digitální a informační agentura. Když se podíváme na web té digitální a informační agentury, tak tam se dočteme, že digitální informační agentura bude místem, kde má digitální transformace prioritu. A nebo že digitální a informační agentura bude pracovat na zlepšování online služeb ve veřejné správě určené občanům. Ale jak ty bys digitální a informační agenturu představil svýma slovama, co je možná tvoje vize a s čím jsi do toho přicházel? Digitální informační agentura je úřad, který nově vznikl na začátku tohoto roku a vzniká sloučením několika odborů a dalších úřadů z ministerstva vnitra. A jeho cílem tohoto nového úřadu je podporovat digitalizaci v České republice. Zejména má působit jakýmsi pákovým efektem na ostatní subjekty státní správy, ostatní úřady, ministerstva a podobně, tak, aby zvyšoval u nich kompetence pro zavádění informačních systémů veřejné správy a digitalizaci obecně, a zároveň má poskytovat služby, které jsou sdíleny celou státní správou. Digitální informační agentura, přestože jako ve svém DNA má úřad, to znamená aktuálně odbory na ministerstvu vnitra, tak zároveň také bude mít novou složku, a tou novou složkou jsou kompetenční centra, která mají za cíl, jak už jsem zmínil, zvyšovat kompetence a působit pákově na celou státní správu. Děkuji moc za to přiblížení. Ono, jsem ráda, že se tomu věnujeme, protože v tom veřejném prostoru často najdeme zkrátka DIA a už si pod tím nedokážeme nic jiného představit. Ty jsi historicky prvním ředitelem této nově vzniklé organizace. Jak jsi se vlastně k tomu vůbec dostal? Vím, že jsi o tom mluvil v rozhovoru pro Lupu, a mě ale by víc zajímalo, a co byl ten první impuls, co tě vlastně zaujalo o tom, když jsi přihlásil do toho výběrového řízení, protože ta organizace tady vlastně teprve vzniká, to znamená, co jsi řekl, to vypadá zajímavě, tam by se chtěl přihlásit, co byl ten motor, co byla ta motivace pro tebe? Já jsem v té dané době zrovna byl v situaci, kdy jsem po delší pauze pracovní, kdy jsem si dával sabatikl asi půl roku, po té, co jsem skončil v Avastu, tak jsem zrovna v té době hledal práci a díval jsem se na spoustu jak soukromých firem, tak jsem se díval i třeba na neziskové organizace a zaujala mě vlastně digitální informační agentura tím, že jednak v ní můžu uplatnit to, co jsem se naučil v minulosti, ale za druhé taky je tam jasná mise a vize do budoucna a je to něco, co málo kdo na trhu práce může nabídnout. Jako málo kdo na trhu práce může nabídnout tak jasný, srozumitelný cíl a takový vlastně benefit v podobě toho, že vím, že když jdu domů z práce, byť třeba unaven, takže že to dávalo nějaký smysl. Takže tohle to se mi hrozně zalíbilo, ale měl jsem v tom ještě i konkrétní zájem. Já jsem v Avastu předtím pracoval na ochraně digitální identity a když jsem hledal uplatnění další, tak jsem se tak jakoby pokukoval po očku po někom, kdo by tady v České republice dělal self-sovereign identity nebo decentralizovanou identitu a potažmo, kdo by se věnoval evropské digitální peněžence, která má přijít a která tyto principy proaktivní ochrany identity, minima sdílených údajů a vlastní správy, vlastní identity a vlastní odpovědnosti za vlastní digitální identitu na těchto principech staví a dále rozvíjí. Takže když jsem zjistil, že vlastně digitální informační agentura bude mít v popisu práce
tady tohle, tak to pro mě bylo jako výrazné lákadlo. Mně se hrozně líbí, že jsi zmiňovala, že když jsi vlastně odešel z komerční firmy, tak si uvažoval i o nové jiné práci v neziskových organizacích nebo veřejné správě, protože myslím si, že mnoho lidí, když to vezmu okolo sebe, tak vůbec nezvažují, že by mohli jako jít pracovat jinam než do firmy. A zároveň se mi moc líbí, že vlastně je tam i ten motor ve smyslu toho, že tě láká ten konkrétní produkt, to konkrétní téma, protože co si budem povídat, tak jedna věc je, jestli vzniká nějaká agentura, ale pokud ta agentura nedosáhne nějaké změny v té společnosti, tak to bývá mnohdy složité. Takže si myslím, že i ta decentralizace, to, co, o čem mluvíš, tak se na to těším. Pokud se nepletu, tak ty jsi prakticky v té nové roli oficiální měsíc. To prostředí veřejné správy je dost jiné. Pokud můžu posuzovat ze své zkušenosti, mám za sebou asi 15 let v biznesu a já teď vlastně poslední roky se pohybuji ve veřejné správě a v neziskových organizacích a to srovnání je dost jiné. Ty principy jsou dost jiné. Ráda dávám to srovnání, že v komerčním světě maximalizujeme zisk, v neziskových organizacích a veřejné správě maximalizujeme dopad toho, co děláme. A pokud ty můžeš srovnat po tom měsíci, co tebe nejvíc potěšilo, co tě vlastně víc si řeklo, to je to, co jsem hledal a zároveň, co tě možná překvapilo negativně, pokud můžeš po tom měsíci to vyhodnotit. Tak já bych možná začal tím, co mě překvapilo velmi pozitivně a to byly lidé, se kterými jsem měl možnost se potkat, takže mý současní spolupracovníci. Měl jsem to štěstí na naprosto skvělé lidi, kteří vědí plně přesně, co dělají, mají spoustu zkušeností a zjistil jsem, že ten příběh, přišel jsem ze soukromé sféry, vůbec není nic jako zvláštního, až na to, že třeba mý současní kolegové, někteří říkají, přišel jsem ze soukromé sféry před 10 lety, někdo řekne, přišel jsem před 5 lety, ale je to docela jako běžný příběh a v tomhle tom jsem tam vlastně našel, jako dá se říct, spřízněné duše. Kromě toho, co mě překvapilo pozitivně, je to, že spousta lidí oproti, dá se říct, tomu, co říkají zlí jazykové, jak ve státní správě se nepracuje úplně intenzivně, tak bych řekl, že jako opak je pravdou, že se vidím spoustu lidí, kteří pracují tak, že leckdo ve soukromé sféře by měl co dělat, aby jim stačil. Když se trošku otřu o soukromou sféru, tak zejména v době covidu a v době home officeu spousta ajťáků, bych řekl, že využila té situace k tomu, aby si, jak to říct hezky, aby si vylepšili work-life balance. A já bych řekl, že tady vidím lidi, kteří pracují možná i víc, než to, co jsem zažil třeba předtím. Jo. Samozřejmě individuálně, případ od případu. Na druhou stranu, co mě překvapilo negativně, je to, že většina energie, kterou lidé vynaloží, tak vlastně nesměřuje směrem k cíli, který je zamýšlen, ale směřuje směrem k naplnění procesních a zákonných požadavků na tu práci. To znamená, pracuje se velmi intenzivně, ale velké procento té práce je opravdu jenom naplnění formálních nezbytností. To znamená, když chceme udělat jeden krok dopředu, musíme nejdřív udělat 3 kroky stranou, pak 3 kroky zpátky a pak se teda dá udělat ten jeden krok dopředu. A to je vlastně to, co potom zdánlivě z pohledu vnějšího pozorovatele vytváří ten dojem, že vlastně se jako neudělalo až zas tak moc a proč to trvalo tak dlouho. Tak myslím, že v tomhletom my jsme si tu veřejnou správu neudělali jednoduchou, protože naplnit ty jednotlivé zákonné požadavky, kde nefunguje dobrá domluva, tak se nastaví nový zákon nebo pozměňovací návrh, tak vlastně já to mám z té zkušenosti, že vidím, že někdy ta forma hodně přesahuje ten potřebný obsah. A někdy vlastně často se nedobereš tomu, co řešíme, ale hlavně jestli jsme naplnili literu zákona, nebo jestli to je v tabulci X nebo Y. V tomhle asi musím říct, že to není ale chyba těch lidí, nebo nejen vevnitř, protože vlastně vnímáme to, že obecně ta krabička té veřejné správy je tak zákonně podaná, že se tomu nelze divit. Při výběrovém řízení, které jsme spolu procházeli, tak si představoval vizi. A pro mě osobně to byla vlastně zdaleka nejzdařilejší vize pro digitální informační agenturu, která akcentovala kulturu organizace.
Jak ty se koukáš na kulturu organizace, co pro tebe kultura znamená a případně i pokud můžeš mít srovnání s té komerční zkušenosti a jak bys možná tu kulturu chtěl i mít v digitální informační agentuře? Kultura organizace je něco, na co samozřejmě existují jako různé názory. Někdo říká, že kultura je něco, co se v organizaci zavádí, někdo říká, že kultura je to, co se v té organizaci to samo vznikne a že jsou to vlastně ti lidé a je to něco, co vzniká přirozeným způsobem. Ať už se na to díváme jakkoliv, tak kultura je pro organizaci strašně důležitá a vlastně je to pojidlo a je to něco, co nahrazuje právě všechny formální příkazy, zákazy, pravidla a podobně, protože když je dobrá kultura, tak všichni vlastně vědí, proč jsou na daném místě, proč k čemu všechno směřuje, vědí, co můžou, co nesmí a přirozeně vlastně vše z té kultury vyplyne. Z toho důvodu ta kultura vlastně umožňuje i větší svobodu, protože sdílená kultura jako sada vlastně nepsaných pravidel, jako sada cílů, motivátorů, ale i vlastně třeba negativních příkladů, jako tohle to nechceme, to jsou všechno legitimní součástí kultury a tohle to všechno vlastně je nástrojem, který umožní organizaci, a jakékoliv, nejenom jako digitální informační agentuře, ale jakékoliv firmě, jakémukoliv úřadu, tak to umožní fungovat hladčeji, svobodněji a dosahovat lepších cílů, nebo dostalo lepších výsledků. Takže já si myslím, že kulturu bychom chtěli velmi, velmi záhy začít lehce přetvářet a modifikovat vlastně z kultury úřadu, kde vnímám velký důraz na opatrnost, což je dáno právě těmi pravidly, o kterých jsme se bavili, kde vlastně je velmi malá možnost pozitivní motivace, ale vlastně je tam obrovský strach z možných negativních dopadů, případných špatných rozhodnutí, nebo ani ne špatných rozhodnutí, ale možná spíš špatných procesních kroků nebo nedodržení nějakého kroku, který je ze zákona a co může vyústit vlastně v negativní postih daného zaměstnance. Takže z kultury, která je vlastně determinovaná tímto, bych velice rád se pokusil to změnit směrem ke kultuře, která toleruje určitou míru třeba neúspěchu nebo toho, že snažím se, ale ono se to zrovna teďka nepovedlo, povede se to příště. Jde o to nastavit právě onu kulturu tak, aby byl vítán hlavně snaha, aby byla vítána, aby bylo vítáno to, že lidé jdou dopředu a snaží se jako udělat něco pozitivního, udělat něco nového a pokud přitom se stane něco neoptimálního, tak to v podstatě brát jako krok na cestě. Jste řekl velmi jemně, že jsou tam případné ty postihy, si pamatuju ty příběhy a myslím si, že si i posluchači můžou hledat ty konkrétní případy z těch IT zakázek, kde padají obvinění, výslechy a i konkrétní vlastně jako trestné příkazy. Takže myslím si, že o tom mluvíme velmi jemně. Jestli můžu navázat, tak je to přesně tak, na to jsem narážel, ale tady je velice zajímavé to, že vlastně řekl bych, že největší obavy mají ti nejslušnější a jako nejskvělejší lidi, kteří by vůbec ani nepomysleli na to, že by něco chtěli udělat špatně nebo že by z něčeho chtěli mít prospěch, ale právě ti slušní se bojí postihu nejvíc. A to je něco, co v tom systému asi jako není dobře, když vlastně ti, kdo v tom umí chodit, tak ti si stejně svoje cesty případně nejspíš najdou. Nevím sice jak, ale asi jako k něčemu takovému může dojít. A ti, kteří by ani nenapadlo dělat něco špatného, tak ti se prostě musí bát.
Tak já myslím, že to je podobné jako v rámci veřejného prostoru, že to dobro nekřičí. To znamená, nezdíli si ty dobré příklady, jak vlastně lidem se podaří s ničím vypořádat, ale často se sdílejí právě jenom ty hrozivé příklady, kdy jsou obvinění a tak dále. Takže dobře, že to říkáš. Z toho rozhovoru pro Lupu, který se dával, tak si dovolím ještě vypůjčit jednu citaci, kde si říkal, nebudu někomu zvyšovat tržby o 0,5%, ale zkusím zařídit, abychom nemuseli s úřady komunikovat papírově. Řekl jsi to moc hezky, ale myslíš, že to je běžný názor? Často přichází kritika na platy ve veřejné správě nebo na pracovní podmínky. Dokáže, myslíš, digitální informační agentura přilákat nové talenty? A co ty považuješ za největší benefit práce v té agentuře? To je hodně otázek v jedné, a takže to, co, to, jestli dokážeme přilákat talenty, já věřím, že ano, protože máme extrémně zajímavé projekty, které mají obrovský celospolečenský dopad. To znamená, pokud někdo si chce vyzkoušet pracovat na projektu, který okamžitě vlastně má dopad na miliony občanů, tedy uživatelů, tak je to unikátní příležitost a zároveň je to příležitost, jak vlastně se dostat k projektu, který je jako velký svým rozsahem, velmi, velmi jako seriózně postavený. Není to malý startupový pokus, takže jde o to samozřejmě, k čemu kdo inklinuje. Je velice zábavné v partě 3-4 lidí udělat malou aplikaci a teď sledovat vlastně, jak se to dostává postupně mezi lidi a vyzkoušet si i to promovat nějakým způsobem a vyzkoušet si prostě, jak to narůstá, a ta radost z toho určitě musí být obrovská. Na druhou stranu vyzkoušet si, jak dobře naplánovat projekt, který prostě fungovat musí na poprvé a musí fungovat na poprvé tak, aby občan nepřišel o, dejme tomu, když podává žádost o nějakou sociální dávku, tak aby občan nepřišel vlastně o tuto možnost, tak to je úplně něco jiného, protože jakmile jde o člověka, který třeba je v nouzi, tak jako ta urgence na to neudělat chybu je úplně jiná, než když si udělám nějakou apku a je to něco mezi hrou a nějakou sociální featureou. Díky. Teď více o tobě, protože oba víme, že organizaci tvoří lidé a ty jsi hlava celé té organizace. Jak ty se díváš na lídrovství a co pro tebe lídrovství neboli chceš vedení lidí znamená a s kým rád případně spolupracuješ? Je to podobná otázka jako s tou kulturou, protože definice lídrovství je zase něco, co bychom mohli tady rozebírat asi poměrně dlouho. Já bych to vymezil vlastně vůči managementu, protože klasický vymezení těchto dvou pojmů vůči sobě. Management, jako řízení lidí, je asi spíš o úkolování, definování úkolu a potom kontrolování, že jsou úkoly nějakým způsobem odbavovány, samozřejmě poskytování zpětné vazby a podobně. Kdežto lídrovství vnímám spíš jako určení cíle a ukazování cesty, ale zároveň je tam obrovská složka a podstatná složka vlastně důrazu na osobní odpovědnost a osobní růst toho, kdo je veden. Takže lídr z principu má horizont, ve kterém uvažuje daleko delší a musí vlastně tolerovat třeba různá škobrtnutí po cestě, protože to je přesně to, čím ten vedený roste. Jo? A tady vlastně v lídrovství je důraz vlastně na tu strategický časový horizont a vlastně na to, aby vlastně ta organizace, která je tímto způsobem vedená, aby dlouhodobě dosahovala svých cílů, a lídr zároveň se nesmí bát toho, že mu ti vedení, kteří jsou pod ním, takže že ho třeba přerostou a že budou potom skvělí a lepší než samotný lídr. To je jako princip lídrovství, ovšem nemůžu říct, že teďka bych něco takového vůbec dělal, protože v této fázi zakládání digitální informační agentury je to o opravdu spíše managementu a je to o tom, že hodně věcí musím udělat osobně sám a včetně takových věcí jako registrace do různých formulářů, do různých systémů
a odesílání různých datových zpráv. Takže je to, myslím si, že o nějakém lídrovství, co se týče mě a digitální informační agentury, se budeme bavit, doufejme, tak za rok. Takže na stávce všichni dělají všechno. Ano, je to tak. Každopádně věřím to, že za ten rok, až se dostaneš tomu lídrovství, tak možná, jestli bys mohl nazdílet ty svoji zkušenost, kterou si přináší z biznesu, protože si vlastně prošel mnoha firmami a mohl si nazbírat tu zkušenost a co možná je, co bys rád dále šířil, co je vlastně ten princip, který by ses rád zachoval, byť teď děláme všichni všechno a zároveň je něco, co už dělat nechceš. To, co já si přednáším od lidí, kteří můžu označit za vzory, podle kterých jsem nějak jako si utvářel ponětí o tom, jak by se mělo vést, jak by se mělo řídit, tak jednou z hlavních hodnot je respekt k lidem a jako umožňování, poskytování prostě svobody a umožnění nalezení si vlastní cesty. Takže to považuji za zásadní hodnotu, za zároveň absolutní absence, pokud je to možné, ega a potlačení čehokoliv, co by vlastně člověku vzbuzovalo dojem, že je dobrý a ve smyslu tom, že by jako se stavil víc než ostatní, takže je to prostě respekt a je to přístup k lidem ve smyslu partnerství. Jak říkáš to moc hezky ve smyslu toho, že vlastně já to vnímám podobně, že lídr má vytvářet to prostředí pro ten růst těch ostatních a že ten respekt je ta základní hodnota. S tím egem je to vždycky někdy složité, protože někdy nevíme, jestli lidé si přichází s nějakou kompenzací nebo vlastně jak moc třeba ta práce pro ně je důležitá. V tom může být někdy ten rozdíl, jestli jdu naplnit to své ego do práce anebo naopak se cítím nedoceněn někde. Takže to je určitě i velká škola v tomhle. A vím, že to je krátká doba, ale člověk vždycky svou práci rád dělá s vášní a zápalem, s vyšším smyslem. Když já se podívám u sebe, tak pro mě největší radost Česko Digital mi dělá komunita, protože mám okolo sebe lidi, kteří nejsou hostení ke svému okolí, kteří vlastně věnují ten svůj čas a dělají trošku to okolí o kousek lepší a chtějí k tomu přiložit ruku k dílu. A mě by zajímalo vlastně, která ta vášeň vede tebe k tomu, že vlastně buduješ takovouhle organizaci nebo vlastně zajímáš se o to téma. Co je ta vášeň, která je v tobě, protože většinou to je to, co nás žene dopředu dlouhou dobu. Ta vášeň se malinko změnila při kontaktu s realitou, musím říct, protože původně jsem si myslel, že jako moje primární poslání bude okamžitě začít budovat digitální státní správu nebo digital first státní správu a digitalizovat. Teď se mi ten pohled otočil tak, že vlastně nejdůležitější pro mě jsou lidi a je to z toho důvodu, že vlastně na ministerstvu vnitra, v odborech, které přecházejí pod digitální informační agenturu, ne úplně všichni tento přechod vlastně vnímají pozitivně a někteří vlastně jsou smutní, že opouští organizaci, která byla jejich domovem hodně dlouhou dobu. Takže pro mě teď vlastně je nejdůležitější vytvořit jim podmínky, aby se cítili dobře a vytvořit jim takové podmínky, aby vlastně cítili digitální informační agenturu a vnímali jako svůj nový domov a jako svoje nové působiště. Tak to je teď pro mě ten nejdůležitější úkol a budu se snažit, co budu moct vlastně jim nastavit dobré podmínky. Kromě toho, co mě extrémně zajímá do budoucna, tak je Evropská digitální peněženka, což byl právě ten jeden z těch mých motivátorů. Velice mě zajímá, nebo velice mě láká zavést v České republice Evropskou digitální peněženku tak, aby byla užitečná co největšímu počtu obyvatel a aby vlastně její zapojení bylo co nejhladší a aby to lidé nevnímali jako něco, s čemu se musí přizpůsobit, ale aby to používat chtěli a aby to naprosto přirozeně vlastně vyplynulo tak, že je to součást jejich životů. Zkusím se ještě na to doptat, jaká vlastně byla ta tvoje dobrá zkušenost s firem, když vlastně si tvořil produkty, které lidé chtěli
a nemuseli mít, tak co byla ta tvoje nejlepší zkušenost, jak jim vlastně tyhle ty produkty nabídnout? Já bych ani snad neřekl, že je to o tom, jak jim je nabízet ty produkty, ale myslím si, že je to o tom pochopit, ještě předtím, než to vůbec začneme dělat, tak pochopit vlastně, co ti lidé chtějí, jak o tom uvažují a jak vlastně žijí a jaké je místo toho daného produktu v jejich životě. A jak vlastně přirozeně a bezešvým způsobem vlastně to jako dostat do jejich života tak, že se to stane jeho přirozenou součástí. To znamená, tohle je něco, co se musí odehrát na úrovni třeba uživatelského průzkumu nebo uživatelského výzkumu ještě před začátkem projektu a samozřejmě by to mělo procházet celým projektem a když se to udělá dobře, tak potom vlastně ten způsob vlastně, jak to dostat mezi lidi přirozeně vyplyne a je to případ od případu. Nedá se říct, že existuje jeden univerzální způsob nejlepší, jak něco dostat mezi lidi. Záleží samozřejmě na cílové skupině. Pro na někoho funguje, když to bude v televizní reklamě, protože mezi určitou cílovou skupinu to nedostanete jinak, než když to dáte vyloženě do televize, protože jsou pořád lidé, kteří vlastně nebudou sledovat sociální sítě, nebudou někde aktivně informace hledat. Na druhou stranu jsou lidé, kteří aktivně chtějí si vybrat produkt z široké nabídky, posoudit jeho vlastnosti, takže těm zase je potřeba nabídnout, řekl bych, tvrdá data, kterým můžou porovnat produkty mezi sebou. Pak jsou lidé, kteří se rozhodují impulzivně, intuitivně a zase jim se bude nabízet ten produkt nějakým jiným způsobem. Takže opravdu záleží to na tom, ke komu komunikujeme. Tady vlastně ve státní správě je to obzvlášť těžké tím, že se produkty, to znamená aplikace nebo webové stránky, informační systémy, které mají nějaké formuláře, kde občané vyplňují nějaké údaje, tak to všechno musí fungovat pro všechny věkové skupiny a pro lidi všech úrovní vzdělání a všech specializací a podobně, což je cvičení, které je poměrně těžké a je to daleko těžší, než co musí řešit většina vývojářů aplikací v komerční sféře, protože tam je dost často cílová skupina nějakým způsobem jednodušeji vymezená nebo nějak specificky vymezená. Protože vlastně ve firmě si toho svého zákazníka vybíráš, tady si ho nevybíráš, tady ho prostě dostaneš a zároveň s ním ale dostaneš zákazníka, který k tomu produktu a priori nevěří, protože to je státní produkt a má pocit, že to přece nepotřebuje. Takže ono to zní složitě, na druhou stranu myslím si, že to je vlastně jako hrozně hezká výzva, právě jak najít ten moment, kdy ten produkt zároveň dobře nabídnout a zároveň najít i tu jeho motivaci a tu uživatelskou hodnotu. Určitě je to tak. Myslím si ale, že i tady vlastně ten uživatelský výzkum dává obrovský smysl, protože sice neděláme výzkum nad jednou konkrétní skupinou, ale i tak potřebujeme velmi dobře vědět, jakým způsobem občan, tedy uživatel, o dané službě uvažuje vůbec. Jo. Příklad bych dal ten, že spousta vlastně lidí ve státní správě to vnímá tak, že občan ví, co to je státní správa a že ví, že komunikuje se státem. Jo. A já ještě nedávno jako občan můžu říct, že to většina občanů neví a že to netuší a kde jsou hranice státu a kde jsou potom hranice jako potom veřejné správy, jo, a kde vlastně je to kde je hranice odpovědnosti krajů a obcí a tohle to všechno jaksi splývá v takový jeden oblak, kde se sice tuší, že to je z jakýchsi veřejných prostředků hrazeno, ale už se neví, co přesně je stát. Jo. Jestli pošta je stát například, nebo pošta není stát. Jo. To jsou otázky, které si jako běžný člověk neví. A proto, když vlastně děláme, když komunikujeme s uživatelem, tak není třeba nezbytně komunikovat, my jsme stát. Jo? A tady bych třeba narážel na potřebu vlastně jednotných log nebo jednotných designů a podobně. Je to samozřejmě velice dobrá věc mít jednotný design, je to něco, co chceme zavádět a je to jedním z projektů v DIA. Nicméně ne vždycky ten občan ocení, když jako
se různé instituce prezentují všechny jako stát, protože to pro toho občana nemusí být v daný moment vůbec podstatné. A ono je to, co i zmiňuješ, tak jsou vlastně různé ty přístupy. Myslím si, že to je ovlivněné i hodně tím, že tady v České republice je relativně silný rezortismus, protože těch ministerstev máme asi 18. Každé to ministerstvo má svého ministra a typicky ten ministr je z různé politické strany, takže vlastně potřebuje ukázat ten výsledek té své práce a proti tomu vlastně ta jednotná vizuální identita dává smysl vůči těm občanům, ale je to často náročné pro ty politiky to pochopení toho, že vlastně nedokážou potom tak dobře i těm voličům ukázat, co je vlastně ta jejich práce. Takže no, je to vždycky hledání toho balancu. Na druhou stranu myslím, že ta snaha o to sjednocení dává smysl, protože pro ty uživatele, když se třeba podíváme dneska na datové schránky nebo na portál občana, máš možnost se přihlásit 10 identifikátory, tak na jednu stranu slyšíš, že potřebuje mít decentralizovanou architekturu a je to v pořádku. Na druhou stranu ten uživatel, když má 10 možností, tak se špatně umí rozhodnout, kterou tu možnost si vybrat. Takže ono vlastně i v tomhletom balancuješ, jaké je to optimální řešení. Když se ještě trošku vrátím zpátky a mluvili jsme o té vášni a těch lidech a když jsme mluvili i o komunitě, já jsem vlastně, když jsem připravovala ten rozhovor, tak v Česko Digital jsme otevření transparentní a chtěli jsme vlastně dát, nebo chceme dát vždycky možnost, aby kdokoliv se mohl na cokoliv zeptat. A mám tady jednu otázku, která se týká expertního dobrovolnictví od Michala z komunity, a který vlastně se ptá na to, ohledně spolupráce expertního dobrovolnictví, zkusím to uvést. Česko Digital je komunita expertních dobrovolníků. Česko Digital vlastně vzniklo tak, že ta aktivita nebo ten movement ve společnosti Civic Tech, to znamená spolupráce té angažované občanské společnosti veřejné správy nad technologiemi, je běžná věc. Ale tady v Čechách to doteď, než Česko Digital vzniklo, nebylo. Tak jak ty se vlastně koukáš na angažovanou společnost, na expertní dobrovolnictví, jak ty to vnímáš? Přiznám se, že jsem s expertním dobrovolnictvím neměl velké zkušenosti, nebo neměl jsem moc informací, ale teď díky tvému pozvání jsem byl na akci vaší a to, co mě zaujalo ze všeho nejvíc, byl projekt Moudrá síť, který spočívá vlastně v tom, že skupina dobrovolníků, kteří jsou vzdělaní v oblasti informačních technologií a dobře se vyznají v té praktické stránce, tak vlastně věnuje svůj čas lidem, kteří vlastně se v této problematice vůbec neorientují. Příkladem jsou důchodci a vyloženě to spočívá v tom, že tito dobrovolníci dojíždějí až jako domů nebo do domovů důchodců za konkrétními lidmi a těm pomáhají nainstalovat něco na počítači, pomáhají jim nastavit mobilní telefon, pomáhají jim s e-mailem nebo s vyplněním nějakého formuláře. Tohle je něco, co mě nadchlo, protože to je vlastně to ryzí dobrovolnictví, ryzí pomoc člověka člověku a vlastně pomáhá to na tom místě, kde je to potřeba úplně ze všeho nejvíc. Takže tohle je něco, co si dokážu i představit, že by mohlo do budoucna nějak společně třeba se státem fungovat, že by to bylo podpořeno a vlastně nějakým způsobem, že by existovala motivace ze strany státu toto rozvíjet na úrovni všech krajů. Vlastně ona ta moudrá síť to už je vlastně přes celou republiku. Já jsem zapomněl to číslo dobrovolníků, ale počítají vlastně, že zasáhnou až 2 miliony. Jasně, lidé v pokročilém věku, ano, a chtějí vlastně zapojit až 6 000 dobrovolníků. 6 000 dobrovolníků, to je úžasný číslo. No. To je on, tenhle ten projekt, myslím si, že na podobném principu fungovaly projekty v zahraničí. My právě z toho důvodu se vlastně snažíme v Česko Digital přinášet ten koncept toho expertního dobrovolnictví, protože dobrovolnictví v České republice tady je. Ty, když pracuješ v nějaké firmě, tak máš vlastně možnost několik dnů v roce věnovat na dobročinnou věc, ale většinou ta nabídka je potom spíš třeba, že děláš nějakou fyzickou manuální práci a nemůžeš tu svou expertizu použít. Když to u té moudré sítě, vlastně instalace s počítačem nebo cokoliv, je už nějaká kvalifikovaná práce
A zároveň si myslím, že to vlastně vytváří hrozně tu koherentní společnost té pomoci, protože vlastně ta angažovaná občanská společnost je součást toho, že vlastně tady každý pomáhá druhému a tohle je jako krásná motivace, kdy někomu pomůže s počítačem a je to ta malá drobnost, která ti vlastně přinese tu instantní radost a tomu seniorovi, kterému pomáháš, tak to přináší taky instantní radost. Ano. Takže já vlastně v tomhle tom myslím, že to expertní dobrovolnictví, věřím, že to je ta budoucnost, protože vlastně je i zodpovědný tu svou expertízu vkládat zpátky do té společnosti. No a když se teď podíváme do budoucna více, tak i když jsi zmiňoval, že teď v DIE probíhají ty organizační věci a že teprve vlastně tvoříte tu možná skránku, aby to vlastně vůbec vzniklo, aby lidé mohli přicházet, tak na co, na kterou aktivitu nebo na který projekt se těšíš v následujících měsících? Co je vlastně to, jako co si řekneš, hele, teď jsme to zvládli, ale tohle až budeme dělat, tak tohle mě fakt bude bavit. Tak těch projektů zajímavých je několik. Možná to, co lidé uvidí jako první, tak bude redesign portálu občana, kde dojde k významné jako inovaci a obměně a zároveň to je aplikace gov.cz, která jako spřaženě s tím v paralelním projektu bude také obměněna. Zároveň tento rok se bude dělat takový předskokan evropské digitální peněženky, jmenuje se to e-dokladovka a bude to taková zjednodušená verze digitální peněženky, která bude obsahovat jeden, dva, možná v budoucnu tři doklady, jako třeba občanský průkaz, jeho digitální, vlastně digitální otisk toho občanského průkazu, který umožní lidem se na určitých místech prokazovat místo občankou, tak se prokazovat takto digitálně. A slouží to k tomu, aby si to jednak občané vyzkoušeli a i aby si to vyzkoušela samotná státní správa a vlastně natrénovala si procesy předtím, než přijde přímo evropská digitální peněženka. Tady bych chtěl jenom zmínit jednu věc. Vždycky, když se mluví o něčem podobném, tak jsou ohlasy, ale my chceme ještě dál fungovat třeba přes občanku a nenuťte nás. A chtěl bych jenom upozornit, že tady rozhodně nepůjde o nucení, je to možnost a ze zákona vyplývá, že každý, kdo bude chtít používat papírovou komunikaci a plastovou občanku, tak samozřejmě může. Ano, vlastně tahleta dobrovolnost má hroznou výhodu v tom, že když já jsem třeba na té straně, že tvořím ten digitální produkt, tak se vlastně musím o to víc snažit. Abych vytvořila opravdu ten produkt, který má tu přidanou hodnotu. Jo, a vlastně tohle mi přijde, že je vždycky ta správná výzva v tom, že tvoříš ten produkt, aby opravdu v tom digitálním světě měl ještě větší přidanou hodnotu než v tom papíře. Ale jsem moc ráda, že zmiňuješ, že to není otázka nucení, protože vnímám, že nucení je až poslední možnost a v podstatě většinou vždycky to, že někoho donutíš, tak to má nějakou jako protireakci a ve většině případů se to dlouhodobě moc nevyplatí. Martine, teď nás někdo poslouchá a to všechno, co říkáš, mu dává smysl a chce se v nějaké podobě zapojit. Co může udělat teď v téhleté situaci? Co bys mu doporučil? No tak pojďte k nám. My nabíráme, hledáme talenty a budeme velice rádi, když nás přijdete posílit. A kde najdu ty informace, které talenty hledáte? Nebo jak to zjistit konkrétně? Je to aktuálně, DIA používá web digitální transformace, takže když si nás najdete na webu digitální transformace, tak vlastně tam už uvidíte vypsaná pracovní místa. S tím, že v průběhu roku budou naskakovat další zajímavá pracovní místa do kompetenčních center, kde budeme hledat business proces analytiky, specialisty na UX, specialisty na user research, projektové manažery a podobně. Takže tady vidím velkou příležitost pro někoho, kdo si chce vyzkoušet pracovat na opravdu velkých a zajímavých projektech. To je super, protože si myslím, že nedá se spolehnout na to, že jeden Martin Messerschmidt, který tady se mnou sedí, tak to změní, protože vlastně ne jeden člověk pohne něčím, ale nepohne světem, takže budu moc ráda a budu ti moc držet palce, aby si našel co nejvíce podobných lidí, kteří vnímají to, že 0,5% zisku je sice fajn, ale pomoct 10,5 milionům občanů má možná větší hodnotu,
Budu ti moc držet palce a moc děkuju, že jsi dorazil. Díky moc za pozvání. A tohle je všechno, přátelé, a někdy naslyšenou. Moc děkujeme, že posloucháš náš podcast poslouchat.digital a nezapomeň ho odebírat, ať ti neutečou další epizody.